Redakce Kladenských listů si pro své diváky připravila další prázdninový videoseriál. V něm vám každou středu ze své sbírky Od anděla pro anděla zarecituje kladenský básník Jan Anděl. Seriál se natáčel na různých místech Kladna a jeho autora jsme pro vás dnes vyspovídali. Jan Anděl je vaše umělecké jméno. Jak vzniklo? Uzavřel jsem jednu kapitolu svého života, otevřel své srdce vesmíru. S ničeho nic jsem se seznámil s andělem. Telefonujeme spolu a já ho rozplakal. V ten moment jsem se do ní zamiloval a stal se ze mě anděl. Teď víte, proč anděl. Iam je unikátní jméno, je to můj symbol. I znamená já, vyjadřuje mě, a také je to první písmeno mého jména. A znamená anděl, a také je to první písmeno jména mého anděla. M znamená my. Jak a kdy jste se poprvé rozhodl, že budete básníkem? Básně jsem začal psát na vysoké škole. Před několika lety jsem se k psaní básně vrátil, a před rokem, 1. května, jsem se rozhodl stát se básníkem. Mají verše, které skládáte, i nějaký pravdivý příběh a čím se necháváte inspirovat? Ano, máte pravdu. Každá z mých básní má svůj vlastní příběh a to je právě to, co mě inspiruje. Dnes je moderní jet na charitativní vlně. Řídíte se tím i vy? Z přímého prodeje mých knih jde určitá částka na podporu dětí v dětských domovech. Před týdnem jsem navštívil na Kladensku první dětský domov. S dětmi jsme spolu recitovali, bavili se o básních a pro obě strany to bylo velmi přínosné. Kde se dá koupit nebo objednat vaše sbírka básní Od anděla pro anděla? Ve vyhledávačích se dá vyhledat kniha Básně pro anděla od anděla anebo na webové adrese shop.liilo.cz. Prázdniny jsou v plném proudu, tak si je užívejte a nezapomeňte odpočívat, třeba právě s knihou v ruce jako já.